Volně stojící chladnička v energetické třídě A++ disponuje celkovým objemem 318 litrů a pyšní se moderním, nadčasovým a elegantním provedením designu v optickém nerezu. Součástí chladničky je systém Multiflow, který zajišťuje rovnoměrnou distribuci vlhkosti a vzduchu v prostoru ledničky. Ideální teplotu pro uchování čerstvosti a trvanlivosti potravin v chladničce obnovuje technologie šestý smysl až 4x rychleji než v chladničkách Whirlpool bez této technologie. Šestý smysl automaticky zaznamenává každý teplotní výkyv po otevření chladničky a přizpůsobuje činnost kompresoru. Beznámrazová technologie Dual No Frost zaručuje perfektní podmínky pro skladování potravin. Nedochází k tvorbě námrazy, chladničku není třeba vůbec odmrazovat a zároveň díky dvěma separátním systémům nedochází k mísení pachů. Součástí chladničky jsou speciální zásuvky Freshbox 0 stupňů pro skladování například masa nebo ryb a Freshbox Plus pro prodloužení čerstvosti ovoce a zeleniny. Dalším benefitem je například záruka 20 let zdarma na kompresor.